Tak já moc děkuji za představení a vítám vás všechny zpátky. Jsem ráda, že s námi pořád setrváváte a potřebuji jenom chviličku strpení k nasdílení tedy mé prezentace, takže doufám, že to bude zase fungovat tak, jak má. Dobře, vidím palec nahoru, že má prezentace je vidět, tak snad to taky zůstane po celou dobu mé prezentace. Jak můžete vidět, teďka se budeme nějakých necelých 90 minut věnovat tématu predátorů ve vědě, čili predátorským praktikám, a zároveň vám nabídnu nějaké možnosti, nějaké tipy, triky a nástroje, jakými se můžeme predátorům vyvarovat a jak bychom se jimi nemuseli nechat nachytat. Již tradiční poděkování našemu projektu a opět na úvod jenom stručně osnova dnešní prezentace. Celkem velká část dnešní přednášky se bude věnovat takzvaným predátorským časopisům a vydavatelstvím. Nejdřív si řekneme nějakou jejich základní definici, představím vám některé z jejich charakteristických znaků, dle kterými potom můžeme nějakým způsobem identifikovat. Pak bude následovat právě praktická ukázka příkladů toho, co by u vás mělo vzbudit podezření, když na něco takového narazíte. A ke konci jenom velice stručně vám představím další takový podtyp predátorských časopisů, kterým mu se říká, opřijal se anglický název Hijack Journals. Druhá část prezentace se bude věnovat predátorským konferencím. Představím vám, co se pod tímto jménem chápe, co tímto pojmem chápeme a proč je to důležité o tom mluvit a proč jsme to vlastně zařadili do agendy Centra pro podporu Open Science. A stejným způsobem jako u časopisů se budeme věnovat jim nějakým charakteristickým znakům a tomu bude následovat pak zase praktická ukázka toho, na co můžete narazit při své vědecké činnosti. A úplně na závěr vám představím to, co pro vás můžeme v této oblasti udělat na Univerzitě Karlově, jakou metodickou podporu vám nabízíme, na koho se můžete obracet ve chvíli, kdy potřebujete prověřit například predátorský časopis a tak dále. Takže rovnou začneme definicí toho vlastně slova predátor, který dneska zazní více než dostkrát. A když se podíváme na ten původní význam slova a odhlédneme od primárního významu, tak v tom přeneseném slova smyslu se jedná o člověka nebo komerční subjekt, který vykořisťuje či zneužívá ostatní za účelem vlastního obohacení. Samozřejmě ve většině případů se jedná o finanční obohacení a moc se mi líbí tady u vlastně definice tohoto slova z Google český překlad loupeživý, že vlastně to slovo loupežník ve vědě se moc nepoužívá, ale mně to přijde jako velice, velice výstižné. V akademickém a vědeckém prostředí se tedy jedná o komerční subjekty, vydávající se za poskytovatele služeb pro vědeckou komunitu. Jejichž jediným cílem je generování zisku skrze různé autorské poplatky a přitom nedodržují zavedené standardy vědecké komunikace a etiky a vlastně nepřispívají k šíření kvalitních vědeckých informací. Opravdu jediný důvod nebo jediný účel existence této společnosti je profit. Toto označení predátoři ve spojitosti s podvodnými časopisy a vydavatelstvími zavedl Jeffrey Beal, což byl knihovník, stále je knihovník Kolorádské univerzity, který zároveň vytvořil a několik let udržoval tzv. Bealův seznam, na který zařazoval časopisy a vydavatele dle vlastních kritérií, které stanovil jako rozhodující při hodnocení kvality vědeckého titulu. Myslím, že jste možná o tomto seznamu již několikrát slyšeli v různých kontextech a musím tedy podotknout, že tento seznam byl stažen v roce 2017, ale nadále na něj často literatura zabývající se touto problematikou odkazuje navzdory, dejme tomu, kontroverze, kterou ten seznam vyvolal. Jak jsem ji zmínila, nejčastěji se tedy setkáváme s predátorskými časopisy a vydavateli.
Než se jim ale budu blíže věnovat, tak bych ráda znala vaši zkušenost s těmito subjekty, s těmito časopisy či vydavateli a zda tento pojem nebo koncept znáte, zda je to pro vás něco úplně nového, nebo už jste se o tom s tím někdy potkali, nebo je to pro vás každodenní chleba, což doufám, že ne. Nicméně, abych zjistila tu vaši zkušenost, tak se dovolím inspirovat kolegy ze včerejších přednášek a nasdílím vám hlasovací anketu v nástroji Microsoft Teams a doufám, že mě technika nezradí. Takže teďka spouštím hlasování a mělo by se vám ukázat okno vyskakovací, ve které máte dotaz, zda jste se někdy s pojmem predátorský časopis setkali. A možností odpovědí je ano a je mi jasný jeho význam, což znamená, že se s ním setkáváte, potýkáte. Další odpověď je ano, ale nejsem úplně si jistý, co s tím významem tohoto pojmu, anebo ne, tento pojem pro mě je zcela nový. Tak. A vidím, že přibývají odpovědi, to jsem ráda. Ještě chvilku k prohlasování. Vypadá to, že dnešní publikum je osvícené, což ráda vidím, že vlastně 65% odpovídá, že tento pojem znají a je jim jasný jeho význam. Tak, to hlasování asi nechám běžet. Určitě ještě budu ráda, když se vyjádří ještě další účastníci a vrátím se tedy k té definici predátorského vydavatelství. V anglické literatuře se občas označuje jako write-only publishing, což vystihuje to, že se jedná o publikování za úplatu bez ohledu na kvalitu obsahu a jeho přínos vědecké komunitě. Nedodržují zavedené publikační standardy, jak jsem již uvedla, často uvádí lživé informace na svých webových stránkách a často vedou velice agresivní marketing skrze nevyžádané zprávy. Často cílí na mladé vědce a tak dále. Co je důležité zdůraznit, je, že se jedná o společnosti, které zneužívají princip zlaté cesty Open Access, tedy publikování v otevřených časopisech, jak jste slyšeli v ranní přednášce. A věřím, že jsou hlavní příčinou a zdrojem miskoncepcí a odporu vůči tomuto publikačnímu modelu. Proto je cílem této prezentace mimo jiné uvést na pravou míru, že predátorský časopis není v souladu s principy otevřeného přístupu a nejedná se tedy o Open Access časopis. Open Access časopis, který je otevřený a za publikování se platí publikační poplatek, zároveň nemusí být vždycky predátorem. Existuje řada kvalitních otevřených časopisů, které se liší pouze tím publikačním modelem, nikoli etikou a záměrem, který mají vlastně odpovídající renomované vědecké časopisy nebo vydavatelství. Dovolím ještě odhlédnout na naší hlasování. Stále hlasy přibývají. Děkuji za odpovědi. Přibývají i odpovědi do chatu, což je fajn. Budeme tedy pokračovat. Není překvapivé, že se často setkáváme v tomto bodu diskuze s dotazem, proč jednoduše nevytvoříme nějaký seznam po vzoru Bílova seznamu, na které bychom dali ty nedůvěryhodné predátorské časopisy, nebo naopak bychom vytvořili takzvaný whitelist, čili seznam těch kvalitních časopisů, ve kterých tedy máme na rozdíl od těch nekvalitních bez problému a bez strachu publikovat. Takovéto blacklisty nebo whitelisty ale doprovází hned několik komplikací a ty mimo jiné přispěly ke konci Bílova seznamu. Je totiž celkem obtížné jednoznačně časopis vyhodnotit. Svět vědeckého publikování je velice dynamický a kvalita časopisu či vydavatele se může měnit, zejména v závislosti na změny v managementu vydavatelství, přechodu jednoho časopisu od jednoho vydavatele k druhému a tak dále.
V extrémních případech také zařazení časopisu na blacklist může vyvolat právní odezvu samozřejmě ze strany na vlastně nařčeného subjektu. A zároveň platí, že žádný seznam nikdy není kompletní. Takže to, že kdybychom měli nějaký seznam a za ten jsme orodovali, za tím jsme si stáli, ale vlastně nebyl by dostatečně aktualizovaný, tak pak by mohlo docházet k situacím, kdy si někdo považuje časopis za kvalitní, aniž by ho prověřil jenom proto, že nebyl zařazený na blacklistu, což samozřejmě nemusí být vždycky dostatečná informace. Proto v Centru pro podporu Open Science zaujímáme takové stanovisko, že je vždy potřeba konkrétní titul prověřit a spolu s fakultními koordinátory Open Access k tomu nabízíme metodickou podporu. Jak jsem již předesílala, na úplném konci přednášky budu vám ukáži přehled toho, kam se můžete obracet a s čím vám můžeme pomoct, co se týká predátorských časopisů nebo predátorů obecně. Čili my v centru podporujeme to, že musíme každý jednotlivý časopis prověřit v tu danou dobu, kdy někdo uvažuje o tom, že by tam odeslal článek k opublikování. A jedním z takových způsobů, jakým můžeme vydavatele nebo časopis vyhodnotit, je, že se podíváme na charakteristické znaky predátorů a zda ten daný časopis nějakou tu charakteristiku nevykazuje. Je to vždy potřeba hodnotit zasazené v kontextu a ty znaky se většinou navzájem doplňují a zároveň jeden takový obecný znak nemusí vždy 100% znamenat, že se okamžitě jedná o predátora. Často jsou to ale takovými varovnými kontrolkami, které by se měly rozsvítit ve chvíli, kdy nějaký takový znak uvidíte a měli bychom se pak mít na pozoru a před odesláním článku či zaplacení nějakého poplatku časopis opravdu pořádně prověřit. Za obecné znaky predátorů se považují zejména nejasné, netransparentní či lživé informace na webu a v instrukcích pro autory. Jejich názvy jsou často velice vágní a všeobjímající, ale často i přehnaně ambiciozní. Většina predátorských časopisů obsahují slova jako international, world, global a tak dále. Tento všeobjímající název je také často doprovázen i velice širokým záběrem časopisu a zaměření na nesouvisející obory. Často se také objeví nový či neznámý vydavatel nabízející velké množství časopisů z mnoha oborů a často je to až desítek až stovek, což samozřejmě napovídá, že dokážeme odhadnout, kolik práce je za tím, aby bylo zprocesováno tolik obsahu kvalitním způsobem. A v neposlední řadě často název takového predátorského časopisu neodpovídá reálnému geografickému původu či působení vydavatele. Takže máme třeba nějaký časopis, který má v názvu třeba British nebo English nebo American, ale ten časopis je třeba má vlastně sídlo třeba v nějaké africké zemi nebo někde v Asii. Není to 100% nemožné, že by něco takového neexistovalo u relevantního časopisu, ale opět je to takový popud k dalšímu prověřování. Při hodnocení časopisu se ale nemusíme vždycky zaměřovat na ty znaky predátoru, čili ty negativní věci, které můžeme u časopisu zaznamenat, ale je i tady opačný přístup, což je zhodnocení tzv. Pozitivních indikátorů, tedy skutečností, které validují kvalitu časopisu. Řada z nich se samozřejmě dá postavit do kontrastu s těmi charakteristickými znaky predátoru. A začíná to samozřejmě tím, že kvalitní časopis by měl být transparentní, měl by mít tedy jasně stanovený a definovaný rozsah působení a obsahového zaměření. A do nějaké míry by to mělo vždycky korespondovat s názvem časopisu či vydavatele. Téměř jistí s kvalitou si můžete být ve chvíli, kdy je časopis afiliován nebo sponzorován zavedenou vědeckou společností nebo institucí. Nebo když uvidíte jména uznávaných odborníků z oboru v redakční radě. Stejně tak je vždy dobrým indikátorem skutečnost, že vaši kolegové z oboru časopis znají a mají s ním dobré zkušenosti.
toto je něco, co vlastně v literatuře zabývající se predátorskými vydavatelstvími často narážíme, že vlastně ta zkušenost, osobní zkušenost někoho z oboru, nějakého spolupracovníka nebo odborníka je vždy považováno za velice cennou zpětnou vazbu, nicméně opět ty časopisy se mohou celkem dynamicky měnit a to, že třeba kolega měl s časopisem dobrou zkušenost před 5 lety, nemusí znamenat, že tomu tak bude i nyní. Dále je tu řada takových technických nebo administrativních indikátorů, bez kterých byste se měli mít spíše na pozoru. Časopis by měl mít standardní sériové číslo ISSN a článkům by měly být přiřazovány identifikační čísla DOI. Stejně tak by měly webové stránky být přehledné a měly by tam být jasně stanovené informace o poplacích za publikování, které by zároveň měly být velice vlastně lehce dohledatelné, mělo by to být celé uživatelsky přívětivé, nemělo by vám to dávat ten pocit, že se časopis nebo vydavatel snaží některé informace spíše schovat na té webové stránce, než je poskytnout otevřeně k nalezení. Ty informace by měly být dohledatelné nejenom o těch publikačních poplacích, ale zároveň i o licenčních právech k opětovnému užití obsahu na úrovni článku, což je zase jeden z těch pilířů Open Access, o kterém mluvila kolegyně přede mnou, že ten časopis musí být svobodně otevřený, nebo dostatečně měl by být Open Access ve smyslu, že by mu měla být přiřazena nějaká svobodná licence a každý časopis to nějakým způsobem upravuje. A pokud se jedná o kvalitní, legitimní Open Access časopis, tak by tady ta informace měla být jasně uvedena. V neposlední řadě za pozitivní indikátory považovat členství ve sdružení Open Access Scholarly Publishers Association, neboli OASPA, nebo za vlastně indexování nebo zahrnutí do registru Directory of Open Access Journals, neboli DOAJ, jelikož v obou případech musí časopis či vydavatel plnit požadavky k přijetí a vlastně nejsou do toho registru, například DOAJ, nejsou vlastně přijímané úplně všechny časopisy, probíhá tam nějaká validita té kvality. Většina věcí, které jsem zatím zmínila, lze dohledat na stránkách vydavatele či pomocí webového prohlížeče, jako je třeba Google. Abyste všechny možné nástroje měli pohromadě na jednom místě, zde nabízím takovýto seznam, přehled. Je tady třeba ISSN portál, kde můžete ověřit, zda časopis má uvedené pravdivé ISSN. Můžete využít Journal Citation Reports pro kontrolu uvedeného impact faktoru. Již zmíněný registr DOAJ. A dále pak vlastně je velice šikovným způsobem a v zápětí vám to ukážu, vlastně ověřit, dejme tomu, upřímnost, pravdivost informací a záměru daného časopisu mezi databázemi, které časopis na svém webu uvádí, že je indexují, protože je to docela běžnou praktikou, že časopisy uvádí, že jsou třeba indexovány nějakými celkem kvalitními, legitimními službami, ale ve skutečnosti tomu tak není. Je pravda, že takové prověřování se někdy může podobat detektivní práci. A právě proto se v Centru pro podporu Open Science snažíme nabízet tu metodickou pomoc. Jelikož je Karlova univerzita tak veliká, jak je, a tak, dejme tomu, roztříštěná na tolik fakult a součástí, tak už, jak již včera na konci dne zaznělo, máme síť fakultních koordinátorů Open Access, kteří nabízejí stejnou metodickou pomoc jako my. A ve chvíli, kdy třeba narazíme na něco, co je komplexnější, tak pak s nimi spolupracujeme a tyto problémy řešíme. Jak jsem již říkala, tak velkou částí této prezentace budou konkrétní ukázky právě toho, co jsem doteď zmínila, toho, co stojí za to prověřit předtím, než někam odešlete váš článek. A jako první můžeme začít tímto příkladem.
Jedním z rysů podvodných vydavatelství je vysoký počet časopisů z rozličných oblastí výzkumu. To už tady již zaznělo a jak vidíte, zrovna tady u toho příkladu, je to opravdu od A do Z. A věřím, že takové nepřeberné množství časopisů věnující se nesouvisejícím oborům naznačuje, že raději než na kvalitu se hledí na kvantitu. Samozřejmě existují i kvalitní vydavatelé s velice širokou škálou záběru. Vybudování renomé v takovém modelu ale požaduje velké množství času a často i řadu odborníků v řadách edičních rad. A zároveň tedy věřím, že kvalitní legitimní časopis takového rozsahu by již byl znám vlastně v té komunitě toho oboru a po zeptání vlastně kolegů a třeba právě odborníků byste dostali pozitivní zpětnou vazbu. U stejného vydavatele pak nalézáme další z typických znaků, a to netransparentnost kontaktních údajích. Já osobně, když prověřuji časopis, tak první, na co se dívám, jsou právě kontaktní údaje, zda je možné dohledat, zda je možné kontaktovat přímo editora nebo někoho z ediční rady nebo nějakou redakci nebo nějaký technický support toho časopisu. A dost často se stane, že narážím na tyto anonymizované kontaktní formuláře. A vlastně vy musíte jenom vyplnit své jméno, e-mail a zprávu a vlastně nevíte, k komu se tady ta zpráva dostane a nevíte, kdo vám na ní bude odpovídat. Když narazíte na časopis, který tento anonymizovaný formulář nemá, ale uvádí konkrétní adresu sídla společnosti, můžeme to využít jako naše další vodítko a použít například taky vlastně jednoduchý nástroj, nebo jednoduchý tak přístupný nástroj, jako jsou Google Maps, a podívat se na místo sídla toho vydavatele. Chtěla jsem to v tomto případě udělat a dozvěděla jsem se, že zastoupení v Severní Americe sídlí v New Yorku. Nemohla jsem se ale podívat na sídlo, jelikož tam chybělo číslo popisné. To samozřejmě nemusí hned znamenat, že se jedná o podvod, může se jednat o překlep nebo prostě neaktualizovaný web. A proto jsem si řekla, že místo kontaktu tedy prověřím spíš to ISSN, což se jedná o velice standardní a běžnou věc, kterou by časopisy měly mít. A vzala jsem tedy uvedený ISSN a vyhledala jsem ho v oficiálním ISSN katalogu. ISSN jsem našla, čili časopis jsem v portálu vyhledala, nicméně je registrovaný v Nigérii. Nicméně na webu toho vydavatelství není nic o nějakém africkém zastoupení uvedeno. Řekla bych, že v dnešním světě není zas tak neobvyklé, aby sídlo firmy a její působení bylo v různých státech. Dnešní svět je velice globalizovaný a nyní ještě víc se přesouvá do online prostředí a myslím si, že dost často spolupracují nějaké součásti rozprostřené po celém světě. Nicméně u časopisu a vydavatelství by to ale mělo alespoň do určité míry dávat smysl ve vztahu k názvu a zaměření. Rozhodla jsem se tedy vrátit na web tady toho časopisu a pokusit se najít informace o publikačních poplatcích Open Access, abych si udělala představu o tom, čemu u tohoto časopisu bude vlastně autor čelit. Po asi 10 minutách klikání jsem našla první a jedinou zmínku o konkrétní výši publikačního poplatku, a to v sekci často kladené dotazy. Why charges, čili proč vybíráme poplatky za publikování. Myslím, že to všichni shodneme, že toto není úplně uživatelsky přívětivé. Pro srovnání, když se podíváme na webové stránky legitimního Open Access vydavatele, pro příklad jsem si zvolila Integrated Healthcare Journal vydavatelství BMJ Publishing Group. K informacím jsem se dostala po dvou kliknutí, je tomu dedikována celá jedna stránka, kde najdete všechny informace, které potřebujete, a zároveň vás to odkazuje na další místa, která jsou relevantní pro toto téma. Takže to je jenom pro srovnání. Nyní se dostáváme k další již zmíněné charakteristice predátorů,
A to je ten agresivní způsob komunikace a propagace služeb skrze nevyžádanou poštu. Tento další příklad není z webu časopisu, ale právě z jedné takové nevyžádané zprávy, kterou dostal doktorant na základě publikování článku v jiném časopise. Čili publikoval v jednom impaktovaném časopise svůj článek první a na základě reakce na tuto publikaci se mu ozval jiný časopis, který ho vyzývá k tomu, aby u nich publikoval co nejvíce článků nebo jako jakékoliv články, které jsou na podobné téma, jako je ten, který právě vydal. Očividně vlastně ta žádost o co nejvyšší, nebo ta snaha o publikování co nejvíce článků naznačuje, že jim jde především o to zvýšení té kredibility a snaží se právě působit věrohodně tím, že u nich publikuje hodně autorů. Minimálně tak toto vnímám. Úplně stejným dechem tady v tom e-mailu toho doktoranda vyzývá k tomu, aby se k ním připojil jako člen v ediční radě. Celé toto nevyžádané sdělení je odůvodněno tím, že doktorandem zveřejněný článek natolik ohromil, že by jeho další počiny chtěli publikovat sami. V samotném e-mailu je i ukázka toho, co na ně udělalo hluboký dojem, co je tak hrozně ohromilo, že se rozhodli ho oslovit. Následuje pak ale pouze název článku a jeho abstrakt. Myslím si, že toto naznačuje velice, velice jasně, že se jedná o vysoce automatizovaný spam, usilující o zvýšení počtu těch článků. Čili ani se ne, ani vlastně nebylo, není tady ani snaha vyzobat nějaké části z toho článku, které by mohly vypadat, jakože se tomu článku opravdu někdo věnoval a opravdu se věnoval jeho obsahu, nicméně pouze automaticky skopírovali název a abstrakt. Ačkoliv věřím, že řada začínajících vědců a doktorandů má dostatek sebereflexe na to, aby dokázali posoudit, že jsou opravdu již vyhledávanými odborníky v oboru, tento jev je ale u predátorů velmi běžný, což znamená, že funguje a na ty výzvy oslovení reagují. Věřím, že to může být zapříčiněno ku příkladu časovou tísní doktorandů, při plnění podmínek získání doktorandu a tak podobně. Nyní bych se zase ráda zeptala prostřednictvím našeho hlasování na vaši zkušenost, že tady máme řadu vědců a i my v rámci centra dostáváme tyto nevyžádané zprávy celkem často a zajímalo by mě, do jaké míry se s těmito nevyžádanými zprávami setkáváte. Takže si dovolím spustit další hlasování v nástroji. Mělo by se vám objevit zase okno, ve kterém je otázka, obdržela jste někdy nevyžádanou zprávu neboli spam od predátorského časopisu nebo vydavatele. Poprosím zase, jestli byste mohli zahlasovat podle toho, jakou máte osobní zkušenost. Tak, odpovědi rychle naskakují. Bohužel to vypadá, že nadpoloviční většina účastníků takové zprávy dostává opravdu často, což jenom podporuje naši informaci, kterou máme, že toto je opravdu běžná praktika predátorských časopisů. Přičemž nějakých necelých 20% nikdy takovou nevyžádanou zprávu nedostala, což ráda bych to vnímala jako pozitivní informaci. Nicméně pak je otázka, jestli tyto zprávy pak se k vám nedostávají i nějakými jinými kanály, jelikož predátoři, myslím, že se docela výrazně přesunuli i právě do takových těch sociálních médií pro vědce, jako je právě třeba ResearchGate, Akademia, Edu a tak dále. Tak já nechám zase hlasování běžet. Doufám, že přibydou ještě nějaké odpovědi. Děkuji za ně. A budu tedy pokračovat s příklady znaků predátorských časopisů.
Jako další příklad jsem si zvolila British Journal of Science. Jak jsem již zmínila, nejen Jeffrey Beal, ale i další, kteří se zabývají touto problematikou, považují vágní a všeobjímající název časopisu za první varovný signál. Což British Journal of Science je poměrně vágní zaměření. Já jsem se ale tady u tohohle příkladu zaměřila na informace o indexaci, které naleznete ve spodní části webu. Uvádět všechny služby a nástroje, které časopis indexují, je běžná praxe a je to způsob, jakým můžete dokázat kvalitu vašeho titulu. A jak jsem říkala, zároveň je to skvělý způsob, jak časopis v těchto službách ověřit. Beru tedy tento časopis za slovo, že jsou indexováni v DOAJ a vyhledám si je tam. Zadala jsem tedy do vyhledávání ISSN časopisu, ale žádný výsledek mi to nenabídlo. Být indexovaný v DOAJ je pozitivním indikátorem, jak tady již zaznělo, a přidává časopisu či vydavateli na kredibilitě, jelikož existují nějaké přijímací podmínky. Nicméně, pokud je tato informace lživá, je to opět důvod k pochybám, ale stále je tu možnost, že se jedná o lidskou chybu při aktualizaci webu vydavatele, nebo například, že vlastně časopis byl zařazen v DOAJ, nicméně například přestal splňovat některý z těch přijímacích kritérií a byl z toho registru vyřazen a tuto informaci si neupravili na své. U toho samého časopisu jsem narazila na další znak, který já osobně považuji za velmi nedůvěryhodný, a to je využívání veřejných e-mailových účtů. Z podobných adres potom chodí právě ty nevyžádané zprávy nebo spamy a myslím, že se shodneme, že většina legitimních časopisů má nějaké vlastní e-mailové domény nebo jsou afiliované k různým institucím, které mají vlastní domény a tak dále. Tím pádem, když vám přicházejí kontakty z Gmailu, Hotmailu a z podobných otevřených účtů, tak je to zase je to takový varovný signál. Ten samý časopis obsahuje řadu chyb a překlepů v seznamu editorů, což je obecně, myslím si, že nejenom u časopisu a vydavatelů, ale obecně u jakékoliv služby nebo společnosti, kterou si vyhledáte na internetu, tak to je nějaký takový varovný signál a vlastně přistupujete k té službě mnohem skeptičtěji, než k těm, ve kterých samozřejmě nenajdete žádné chyby nebo překlepy. Tím se ale dostáváme k dalšímu nějakému nástroji takovému, k prověřování, což jsou jména členů ediční rady. Tento příklad se týká další běžné praktiky, kterou je celkem obtížné odhalovat. Predatorské časopisy totiž často uvádí smyšlená jména členů ediční rady. Nebo na jejich seznamy zařazují existující reálné vědce, odborníky, kteří o tom ale nemají o tom ani ponětí. V prvním případě lze zkusit vyhledat daného člena rady pomocí vyhledávače Google spolu s údajnou afiliací. A pokud to je to existující vědec, tak samozřejmě je potřeba, nebo je předpokládatelné, že na internetu o něm budou nějaké záznamy ve spojitosti s tou afiliací. V druhém případě je to samozřejmě mnohem těžší odhalit a dá se na to bohužel poradit velice málo, možná tak, že pokud toho daného odborníka znáte nebo je opravdu z oboru, tak se na něj možná obrátit a zeptat se, jestli je opravdu členem této dané ediční rady. Vzala jsem proto náhodné jméno ze seznamu editorů, právě z toho předchozího slajdu, a zkusila jsem je vyhledat v Google spolu s afiliovanou univerzitou. Jediné výsledky, které mi byly nabídnuty, jsou ale ze stránky daného vydavatele. A jak jsem říkala, nevěřím tomu, že vědec působící na univerzitě, v edičních radách a s největší pravděpodobností i publikačně aktivní, by neznamenal řadu dalších zmínek na internetu, minimálně na webové stránce té dané univerzity a tak dále. Takže tohle opět považuji za výrazný znak a důvod k pochybám.
Jak zaznělo v předchozím příkladu, predátoři často vyzývají doslova kohokoliv, aby se k jejich ediční radě přidal. V roce 2017 toho využili knihovníci z Masarykovy univerzity v Brně a v rámci osvěty o predátorských praktikách si z jednoho takového predátora vystřelili. Do jeho ediční rady totiž dostali jednoho velice neočekávaného odborníka. Doktor Josef Albus Schweik je k dnešnímu dni stále veden jako člen ediční rady a donedávna měl u jména i fotku s klasickým švejkovským úsměvem. Tím, že toto je příklad sám za sebe a není potřeba k tomu dodávat nic dalšího. Budu pokračovat tedy dál a myslím, že hlavním problémem s predátorskými časopisy je skutečnost, že neprovádí kvalitní recenzní řízení. Málo kdy je tato informace dohledatelná na webu, samozřejmě, to tam ten predátor neuvádí. Fiktivní nebo nekvalitní řízení lze ale odhalit, když se podíváme na zveřejněný obsah časopisu. Tento článek, který vidíte, byl zaslán 11. července ke schválení a už 15. července byl přijat, čili prošel recenzním řízením. Věřím, že ti z vás, kdo mají zkušenost s recenzním řízení, ať je to z jakékoliv pozice, tak budou souhlasit, že je to podezřele krátká doba, už vzhledem k technickému a organizačnímu zprocesování toho řízení je prostě velice nepravděpodobné, že během 4 dnů to recenzní řízení proběhlo v kvalitním, dostatečném rozsahu. Tak, u dalšího časopisu, který jsem si zvolila jako příklad, najdeme hned několik problematických znaků. V pravém dolním rohu hlavní stránky časopis tvrdí nebo chlubí se tím, že indexuje portál akademia.edu. Akademia Edu, stejně jako ku příkladu je zmiňovaná ResearchGate, to jsou komerční akademické sociální sítě, jejichž hlavním záměrem je propojení výzkumných pracovníků, čili networking. Obsah, který indexují, ale nepodstupuje žádnou validaci kvality a proto nemohou sloužit jako indikátor kvality časopisu. Čili vlastně indexují nebo nekontrolují obsah těch časopisů a titulů, které indexují. Tím pádem skutečnost, že indexaci těmito službami časopis na svých stránkách uvádí, naznačuje, že se spíše snaží vyplnit místo a udělat dojem důvěryhodnosti. Další způsob, kterým se predátorské časopisy často snaží předstírat svou důvěryhodnost, je impact faktor. Jak všichni moc dobře víme, impact faktor je neustále skloňovaný, všudy přítomný pojem v souvislosti s hodnocením vědy a publikační činností. A predátoři to moc dobře vědí a často ani neskrývají očividnou snahu zdůraznit svá skóre co nejokázalejším způsobem. To, co vidíte, je snímek obrazovky. V reále tato úvodní stránka bliká a svítí a hraje všemi barvami. Běhají tam znaky a čísla a všechno. Hned pod titulem časopisu je uvedený tedy impact faktor, který lze dohledat skrze portál Journal Citation Reports, který jsem uváděla na začátku v tom seznamu nástrojů. A vždy to doporučujeme zajisté provést. Já jsem tak tedy učinila a jak vidíte, může se stát, že realita je trošičku jiná. Dle JCR daný časopis vůbec není evidovaný. Opět můžeme usoudit, že se jedná o chybu, překlep nebo změnu v impact faktoru zapříčiněnou změnou vydavatele, ale opět určitě bychom se měli mít v tuto chvíli na pozoru. Přes tento jev se dostáváme k další doprovodné nekalé praktice, a to falešným či podezřelým scientometrickým ukazatelům. Ty jsou považovány za přímý důsledek rozmachu predátorských časopisů a vydavatelství, jelikož jejich existence vytvořila poptávku po službách vytvářejících dojem důvěryhodnosti a kvality. Predátoři pak nemusí lhát o získaném impact faktoru, nicméně společnost vydávající daný indikátor lze často považovat za podvodnou, stejně jako predátorský časopis. Jedna z prvních věcí,
která by se vám měla zdát podezřelá, je, když nejsou jasně stanovená kritéria pro udělení impact faktoru, nebo jsou subjektivní a netransparentní. Autoři studie, ze které jsem v této věci čerpala, tvrdí, že rozpoznání kvalitních scientometrických ukazatelů přestává být v silách jednotlivce, čili vědce, a apelují na vzdělávací instituce a poskytovatele financí na vědu a výzkum, aby byli hlavními aktéry v boji s těmito predátorskými praktikami. A je pravda, že rozmach tohoto nešvaru je skutečně značný. Půjdeme tedy zpátky na web časopisu a zkusíme prověřit nějaký z těch dalších uvedených impact faktorů. A já vyhledala jsem časopis v registru impact faktorů PIF, PIF, neboli Publication Impact Factor. A zde časopis skutečně uvedený je. Je ale nezbytné posoudit důvěryhodnost té samotné organizace, která ten impact faktor vydává, a tato opět používá veřejný e-mailový účet, Google Mail opět, což stejně jako u redakce časopisu značí notnou dávku neprofesionality, řekla bych. A očividně to není neobvyklé, jelikož na to narážíme dnes a denně. Další praktikou, kterou se snaží predátorská vydavatelství zmást, i nejenom začínající věci, ale i ty ostřílené, je to, že názvem časopisu připomínají, někdy až imitují název legitimních impaktovaných časopisů. Takže zatímco tento Journal of Clinical Medicine je legitimní open access časopis, uvádějící skutečný impact faktor dle JCR, a přidáním pouze jednoho slova se mu v názvu velice blíží tento neimpaktovaný časopis Journal of Clinical Medicine Research. Je zajímavé, že existuje i Journal of Clinical Medicine and Research a je taktéž neimpaktovaný a do značné míry netransparentní. Že jsem vám z něho ukazovala nějaké příklady před pár slajdů zpátky. U napodobování názvu legitimního časopisu to často ale nekončí, bohužel. Takovým, dalo by se říct, podtypem predátorských časopisů jsou tzv. Hijack journals. Nevím o tom, že by se zavedl nějaký jednotný český výraz pro tyto časopisy. Doslova by to byl unesený časopis nebo ukradený. A jedná se o vědomé napodobování legitimního vědeckého časopisu za účelem profitu z publikačních poplatků. Podvodník si vytvoří téměř identickou webovou stránku a tím často zmate i zkušené vědce. Proto je tento jev velice nebezpečný a poškozuje časopisy, ty legitimní, a ti se právě často o této informaci dozví a vlastně vymezují se vůči této nekalé praktice, této falešné stránce, která si na ně jakoby hraje. Pro představu, abych vám to zasadila do nějakých konkrétních tvarů, vám tu nabízím jeden příklad. Silvan je nejstarší vědecký časopis věnující se lesnictví a byl založený v Polsku v roce 1820. Ale toto není originál stránky časopisu, nicméně predátorský hijacked, ukradený časopis. Toto je originál. Jak vidíte, v sekci o nás se vymezují a upozorňují, že předchozí webová stránka, kterou jste viděli, není oficiální a ediční rada časopisu Silvan nenese žádnou odpovědnost za jakékoliv platby či publikační procesy započaty na té falešné stránce. Asi mi ale dáte za pravdu, že jsou si ty stránky velice podobné a mohou jednoduše zmást. Co považuji za výrazně znepokojivé, je, že když do Google zadáte Silvan, tak vám jako první vyhledač nabídne tu falešnou stránku, čili tu prvnou, čili tu neoficiální podvodnou stránku časopisu, a ne ten časopis pravý. Ještě bych teda doplnila, co do terminologie, tak to hijacked journal se v literatuře objevuje v obou významech. Že hijacked je ten, který někdo zneužívá a někdo kopíruje, anebo je to i ten časopis, který někoho kopíruje. Takže vlastně
záleží na literatuře, záleží na volbě terminologie daného autora a oba tyto příklady by mohly být označeny jako hijacked. Je tedy je originál a je tedy falešný. Tak, toto byly příklady k problematice predátorských časopisů a pro lepší orientaci a utříbení myšlenek těch hlavních znaků a všeho, o čem se teďka mluvila, vznikl nástroj, který se jmenuje Vím, kde publikuji, a je to česká odnož anglického originálu Think, Check, Submit. Tato webová stránka vás podobným způsobem provede procesem prověřování časopisu a naučí vás položit si ty správné otázky. Tak to vypadá ta prověřovací část tohoto nástroje a vlastně vás přiměje tomu sám sebe se zeptat, zda časopis znáte, zda je jeho obsah snadno vyhledatelný, zda je vše srozumitelně popsáno a tak dále. Víceméně to, o čem jsem teďka mluvila. V Centru pro podporu Open Science jsme v průběhu roku 2020 připravili první online kurz na téma Open Access. Jmenuje se Open Access na UK, jak publikovat otevřeně. A je plný základních informací, typů a odkazů na užitečné nástroje. Jsou tam vlastně kapitoly, které se věnují i tomu, o čem mluvila kolegyně na začátku dne, takže obecně k Open Access. Nicméně jedna kapitola se věnuje právě predátorům a najdete v ním takzvanou přednášku, což je nástroj systému Moodle, což je takové interaktivní cvičení, které vám pomůže prověřit důvěryhodnost konkrétního titulu. Čili máte před sebou titul nebo máte vybraný časopis a chcete ho prověřit. A tady v té přednášce, když kliknete na chci prověřit časopis, tak vám to začne pokládat otázky a budete mít vždycky možnost kliknout odpověď a podle toho vás to odvede vlastně k dalším otázkám a tím by vás to mělo vlastně navigovat tady tím prověřováním. Tak, toto je pro tuto chvíli všechno k predátorským časopisům a vydavatelstvím a ráda bych teďka věnovala nějaký čas predátorským konferencím. Jedná se totiž o jev, o kterém se méně ví i mluví, a přitom je stále častěji se objevuje nejen v důsledku pandemie COVID-19, kdy všechno i vlastně legitimní konference všichni masivně přešlo do online prostředí, ale byly tady i předtím a jedná se tedy o, řekla bych, celkem nebezpečnou praktiku, která vlastně v nejméně krizovém případě vás akorát bude stát spoustu peněz. Stejně jako u predátorů bych se vás tedy ještě jednou chtěla zeptat, bude to tedy poslední hlasování dnešního dne, a chtěla bych se vás zeptat, nakolik znáte tento pojem. Čili spouštím třetí pro dnešek, nebo pro moji prezentaci poslední hlasování. Poprosím zase o vyjádření vašeho názoru. Ptám se, jestli jste se někdy setkali s pojmem predátorská vědecká konference, stejně jako u časopisů. Hlasování běží. Tak. Tady je znát, že v porovnání s časopisy a vydavatelstvími v porovnání s časopisy je větší část účastníků, kteří vlastně tento pojem vůbec neznají, což jsem ráda, jelikož o něm teďka budu mluvit, tak aspoň vím, že se dozvíte něco nového. Opět nechám hlasování běžet, prosím ještě o vyjádření kohokoliv, kdo bude mít zájem. Zároveň samozřejmě nějaké komentáře můžete psát do chatu. A já tedy vám první tady ten pojem nějakým způsobem nadefinuji. Jsou to zase komerční podvodné subjekty a ty přímo nezneužívají zlatou cestu Open Access, ale podobně jako ty predátorské časopisy se vydávají za poskytovatele služby za účelem zisku a v tomto případě skrze registrační poplatky na konferenci. Zase bez ohledu na jakýkoliv přínos, kvalitu, nic. A velice často jsou nějakým způsobem přidružené právě k predátorským vydavatelstvím. A z toho důvodu jsme usoudili, že to je téma, kterému bychom se chtěli věnovat a vlastně je, před kterým bychom chtěli naše autory a akademiky varovat.
Predátorské konference lze rozdělit na dva typy. Buď se konference vůbec nekoná a po zaplacení registračního poplatku veškerá komunikace končí a je to prostě jakoby regulární podvod nebo skem, jako když vám někdo zaplatíte za službu nebo za produkt a nedostanete je. A nebo se ta konference koná, ale v neadekvátní kvalitě. A tento typ je velice obtížné odhalit. A zejména v dnešní době se může stát, že akademik zaplatí registrační poplatek, všechno vypadá legitimně, ale pak je přizván do online místnosti, kde je víceméně sám a nic se neděje. Už jsem taky o těchto příkladech slyšela. A opakuji, v dnešní době je to velice náročné porovnat, protože je jako výrazně vyšší počet online vědeckých konferencí. Jak jsem již zmínila, tak ty konference jsou právě často organizovány predátorskými vydavatelstvími, což přináší riziko v tom, že zaslané příspěvky na konci konference jsou často automaticky zveřejňovány těmito vydavateli. Takže se může stát, že budete mít příspěvek na konferenci, nějaké takové pochybné, nekvalitní, a pak zjistíte, že vás vlastně opublikovali v predátorském časopise. Což samozřejmě může být potom problém ve chvíli, kdy byste ten článek nebo chtěli publikovat u jiného nějakého legitimního vydavatele, což by samozřejmě byl problém. Existují celé portály a stránky, které nabízejí publikování v desítkách a v uvozovkách open access časopisech a hned vedle účasti na stovkách rádoby vědeckých konferencí. Myslím si, že takovýchhle příkladů je spousta. Já vám tady ukážu jeden s tím, že následně budu mluvit trošku do hloubky o jedné konkrétní konferenci, která byla organizována takovouto velkou společností. Řekla bych, že poslední dobou se naštěstí této formě predátorství dostává stále více pozornosti, ale přesto je to dost neprobádaná oblast. A proto si myslím, že je velice šikovné a názorné to, co obsahuje tento článek, který vám tady na tom slajdu představuji. Jmenuje se Inside the Fake Conference, a Journal into Predatory Science. A to vlastně pojednává o novináři, který se takové jedné konference zúčastnil. A nabízí tím zkušenost první ruky. A velice to doporučuji, je to velice informativní a zároveň je to hezky napsané. A vlastně vám to pomůže udělat si obrázek, že těmito konferencemi si často nechají oklamat i zavedení odborníci z oboru a je často i pak náročné nebo komplikované se s nějakýkoliv závazků vyvázat. Jinak bych trošičku popsala to, co tento předchozí článek obsahuje, je, že autor se tedy zúčastnil konference, ta se konala ve skotském Edinburghu a začátek vypadal celkem slibně. V hotelu, kde byla konference pořádána, o akci věděli, takže nejednalo se o skem. A proběhla klasická, byť lehce chaotická registrace. Ale hned na začátku to začalo vypadat podezřele, jelikož vlastně v programu byl avizovaný světově známý a renomovaný odborník z toho oboru, který měl být vlastně hlavním přednášejícím, keynote speakerem, a vedl několik prezentací v průběhu celého dne, že ráno, odpoledne a večer. Nicméně na začátku tento odborník tu akci uvedl pár slovy úvodními. Udělalo se rychlé foto před plakátem této konference pro propagaci a pak urychleně místnost opustil s tím, že musí chytit letadlo. Že autor popisuje, jak se po sobě vlastně účastníky té konference začínají tak nějak nechápavě koukat a si znát, jak všem začalo docházet, že tady něco nehraje. Další keynote speaker, další hlavní přednášející, který byl vlastně takovým lákadlem tady na tu akci, se nedostavil vůbec s tím, že byl pohřešován, že gone missing, nevím, jak více to mám ještě, jak lépe to do češtiny přeložit. Někteří přednášející se ale dostavili a přednášeli, ale mluvili na velice rozličná témata, podobně jako u vydavatelů s širokým záběrem. A často pouze povrchně a stručně,
mluvili, anebo naopak prezentovali velice podrobné hlubinné analýzy velice specifických jevů. Spousta prezentací bylo zrušeno a vlastně celý ten program byl jako obrovský chaos a vlastně nic se nedělo podle toho, jak mělo. A ty zrušené prezentace zapříčinily, že pauza na oběd nastala již v 10 hodin dopoledne. A tak organizátoři jednoduše začali odpolední blok a celou akci ukončili bez jediné pauzy kolem 3 hodiny odpoledne. Zajímavé je, že autor vedl rozhovory jak s účastníky, tak se členy organizačního týmu konference. Jeden takový otevřeně přiznal, že ačkoliv se podílí na zajištění této akce, tak s výběrem témat a přednášejících byl striktně určen společností Conference Series, což je obdobná konference společnost, která právě organizuje stovky konferencí, vědeckých konferencí ročně. A je tedy zajímavé, že ti, co jsou v organizačním výboru a jsou to vlastně odborníci z toho oboru, mají doktoráty, mají vysokoškolské tituly, tak vlastně neměli vůbec možnost nějakým způsobem zasáhnout do toho programu té konference. A další účastnice, se kterou se tento autor bavil, uznala, že ačkoliv je doktorantka, tato konference pro ní neměla žádnou vzdělávací hodnotu vzhledem k tak nesourodému programu, ale zúčastnila se a prezentovala poster, samozřejmě za poplatek, protože jí tlačil čas a do povinnosti v rámci jejího doktorského studia. Co si myslím, že bylo hodně zvláštní, je, že moderátorka celé akce na konci vlastně přiznala, že byla původně přizvána jako keynote speaker, ale na poslední chvíli jí byla přiřazena tato role a byla nějakým takovým způsobem hozena do vody. Zmíněná společnost Conference Series má velice špatnou pověst a pod tím článkem, který jsem vám nazdílela, si můžete přečíst další negativní zkušenosti, které s ní akademici zažili. Toto je obecně bohatý zdroj informací ohledně relevantnosti a legitimitě akce. Proto bych se nikdy neváhala právě využít zase Google vyhledač a snažit se vyhledat třeba předchozí ročníky a najít nějaké recenze a review bývalých účastníků nebo lidí, kteří mají nějakou zkušenost s tou danou buď s těmi organizátory nebo s touto akcí. Samozřejmě stejně jako u všeho je nutné ke všem názorům a komentářům přistupovat dostatečně kriticky, jelikož nám je všem, myslím, známa síla internetu a síla misinformace. Ale myslím, že toto je, není to ekvivalent, ale je to na podobné úrovni, jako když se zeptáte kolegy, jestli nějakou tu konferenci zná, jestli se jí třeba zúčastnil a jakou s ním měl zkušenost. Takže stejně jako u predátorských časopisů lze popsat typické znaky predátorských konferencí, které by měly spustit tu varovnou kontrolku, o které už jsem dneska několikrát mluvila. Konference se většinou konají v turisticky atraktivních destinacích a na webu lákají na turistické cíle. Často jsou také velmi ambiciozní v názvu, mají slovo jako international, global a tak. A v takovém případě je potřeba se podívat, zda jsou organizátoři nebo hlavní přednášející opravdu z vícero zemí, nebo jestli si international jenom říkají. Často jsou pozvánky rozesílány nevyžádanými zprávami z veřejných účtů, jako je Gmail a Hotmail, a také jsou vědci často oslovováni skrze sociální sítě, jako je třeba Facebook, LinkedIn a tak dále. V pozvánce i začínající vědce a doktorandy vychvalují do nebes jako přednášející, jako přední odborníky a zároveň vyzývají, aby přizvali kolegy, a to i k aktivní participaci. Že víceméně pozvěte kohokoliv, kdo by chtěl prezentovat na naší konferenci. A tohle se děje i v případě, že se konference neshoduje s oblastí výzkumu osloveného akademika. Takže chemika osloví s, dejme tomu, historickou konferencí a prosí ho o aktivní participaci třeba. A co vypadá podezřele, je také kombinace velkého množství témat oblastí, které na sebe nějak logicky nenavazují, což už taky zaznělo v souvislosti s časopisy. Predátorské konference nijak nehodnotí kvalitu příspěvku a za registrační poplatek přijmou jakýkoliv obsah. Přičemž platba je prováděna skrze neznámé platební portály bez možnosti vrácení té zaplacené částky, čili všechny poplatky jsou non-refundable.
někdy nabízejí jako benefit, že vám pošlou certifikát o účasti na této konferenci již po zaplacení poplatku. Takže vlastně samotná účast není považována za nezbytnou a prostě zaplatíte, dostanete certifikát, že jste se konference zúčastnili a vlastně se jí nemusíte účastnit. Informace na webu jsou často nejasné a lživé, stejně jako u časopisů. Někdy obsahují řadu překlepů a gramatických chyb. Občas třeba i ty nevyžádané zprávy působí jako prostě vlastně mechanický překlad, třeba z Google překladače. A velice často je v předmětu takového mailu s pozvánkou napsáno You are invited, což je taková punchline, taková ta první věta, která je většinou v tom předmětu a je to první věc, která by vás měla udeřit do očí a zarazit. Tak. A opět stejně jako u časopisů a vydavatelů je třeba si zahrát na detektivy a tyto charakteristické znaky objektivně vyhodnotit. A na následujících slajdech vám tedy opět ukáže několik konkrétních případů. První jsem si zvolila tuto konferenci, která je na první pohled zjevně lákavá, zejména pro vlastně tu turistickou atrakci té destinace. Zároveň obsahuje nelogické a chybné informace, jelikož vlastně jsem si našla, že v nadpise vidíme, že se jedná o konferenci on Education, Research and Development, ale když jsem šla do sekce o nás, tak už tam byl uveden Světový kongres medicíny a lékařských věd. Říkala jsem si, že možná se mohlo stát, že tato konference se dřív zabývala jiným tématem a třeba po několika ročnících se zaměřila na úplně jinou oblast vědy a jenom nemají aktualizované informace na webu. Řekla jsem si, že zase, že jim dám nějakou jako prostor pro pochyby a i vzhledem k tomu, že se jedná o šestý ročník, takže se podívám na ty ročníky předchozí, jelikož to je takový asi první způsob, jaký můžeme ověřit kvalitu konference, když je jasně řečeno, že už proběhla několikrát, tak je dobré se podívat na záznamy, třeba i často jsou zveřejněny, otevřeny, zpřístupněny prezentace a tak dále, takže vždycky je fajn vyhledat ten předchozí ročník. Tedy ukazuji, kde na tom webu jsem nalezla vlastně ten rozpor v tom názvu. A zkusila jsem vyhledat všechny postupně vlastně ročníky od 1. do 5. této konference ve všech možných databázích a registrech, ale nikde nebyl k nalezení žádný záznam. To vypadá podezřele je, že mi prohlížeč vyhledal jiné, byť podobně znějící konference, což je další taková praktika predátorských konferencí, stejně jako u časopisů, často třeba napodobují, imitují názvy zavedených akcí. Takže vlastně ani Google vyhledávač mi tu samou konferenci nikde nenašel. Již tu zaznělo, že je rozhodně podezřelé, když organizátor vědeckých konferencí již pořádá velké množství najednou. Často to jsou desítky až stovky a v malém časovém úseku. Tady v tom příkladu, který tady uvádím, můžete vidět, že mezi 11. a 25. lednem 2021 proběhly konference v Singapuru, Curychu, Bali, Bangkoku, Římě, Londýně, Amsterdamu a Paříži. Všechno to jsou samozřejmě velice atraktivní turistické destinace a všimněte si, že i na té webové stránce je vlastně ta pozornost věnována té lákavé destinaci spíš než zaměření té konference, protože máte ty lákavé obrázky, které by samozřejmě jsme všichni rádi navštívili, kdyby to šlo. Ale je pravda, že bychom mohli namítnout, že vzhledem k pandemii COVID-19 se prostě všechny konference musely přesunout do online prostředí a tím organizátor mohl ušetřit výrazně časové kapacity a mohl si dovolit organizovat vlastně velký počet konferencí během krátkého časového úseku, s čímž souhlasím a rozhodla jsem se tím pádem zkoumat o něco dál. Nicméně konference na rok 2022, které jsou vypsány, jsou jako přes kopírák v podobném stylu, v podobných destinacích, v podobných datech a tyto už jsou myšleny, že se budou konat fyzicky, čili prezenčně, ne online. Takže opět
řekla bych, aby si každý udělal obrázek sám, nicméně toto je opravdu taková masová produkce, skoro až bych řekla, a je to rozhodně důvod pochybám. Už jsem varovala před praktikami automaticky publikovat odeslané příspěvky na konferenci přidruženým predátorským časopisem. Vzhledem k její závažnosti si to dovolím zopakovat spolu s příkladem. Tato informace je na webu konference obvykle buď schovaná, anebo se formuluje jako benefit, jako speciální nabídka, kterou přece nelze odmítnout. Že special promotion, prostě, že jakmile se zúčastníte té konference a zaplatíte registrační poplatek, tak ale prostě v balíčku máte, že váš příspěvek publikují v jejich predátorském časopise a nemusíte za to už nic víc platit. Což se může zdát zejména pro doktoranda, kterého tlačí čas, jako dobrá nabídka, ale věřím, že bychom se tomu radši měli všichni vyvarovat. Co jsou tedy příklady u těch konferencí? Je jich výrazně méně než u časopisů, což jednoduše z toho důvodu, že ty konference jsou mnohem hůře prověřitelné, což nemyslím, že by byly nějak jako fikanější v tom, jak se snaží vlastně zneužívat tady vlastně vědců a těch vědeckých akcí. Nicméně dle tady toho nástroje, který je vlastně odnoší toho ThinkCheck Submit, ale pro konference se má dívat hlavně člověk na ty předchozí ročníky, komunikovat s těmi kolegy a odborníky z oboru a tak dále. Takže to jsou věci, které úplně nemůžu vyfotit jako snímek obrazovky a tady je s vámi nazdílet. Nicméně věřím, že jsem většinu z nich zmínila. A jak jsem říkala, ještě jednou tedy představím. Vím, kde publikuji, má takovou odnož, která se jmenuje Vím, kde konferuji. A je to hodně podobný nástroj jako ten, který jsem představovala, nicméně tento by vám měl pomoci se zaměřit na ta správná místa, na ty správné znaky nějaké vědecké události předtím, než zaplatíte nějaký registrační poplatek. Tak, stáváme se víceméně do závěru mé prezentace. Nicméně, pokud si stále nejste jistí, proč se tomuto tématu věnujeme, nabízím vám následující slide. Komu a jak predátoři škodí. První všechny samozřejmě napadne autor, potažmo vzdělávací instituce, protože se jim vlastně publikování v predátorském časopise vás může stát hodně peněz, zároveň to může zapříčinit ztrátu prestiže, důvěryhodnosti a zároveň vám to samozřejmě bere čas a vlastně ten výsledek, který ve který doufáte investicí časovou, pak nedostanete. Nicméně u autorů a institucí to nekončí. Vlastně predátoři komplikují práci těm, kteří vytvářejí rešerše, píší přehledové zprávy a tak dále. Vlastně všem, kteří potřebují pracovat s aktuálními informacemi, tak všem těm vlastně komplikují práci. Studentům, kteří píší seminární jiné školní práce, jelikož obsah článků zveřejněných v predátorských časopisech lze považovat za sporný, jelikož recenzní řízení není vždy úplně podle standardů a etiky, zavedených standardů a etiky. A jak jako asi všichni víme, že zejména ze začátku studia je obtížné rozeznat legitimní informace a naučit se dívat se na ta správná místa. Zároveň tedy open access z pohledu uživatele, nejenom z pohledu autora, z pohledu studenta nebo někoho, kdo hledá informace, je vlastně přínosem, jelikož se dostaneme k výsledkům, k vědeckým informacím s nás, ale vzhledem k tomu, že tito predátoři tento model právě zneužívají, tak potom je potřeba umět rozlišit a to vyžaduje notnou dávku zase kritického myšlení. A rozhodně to komplikuje život spoustě lidem a všem studentům, bych řekla. A co je ještě snad závažnější, je skutečnost, že tyto praktiky poškozují pověst vědecké práce a tím ztrácí pověst v očích komunity a veřejnosti. Myslím, že o tom už tady taky několikrát zaznělo, jak tak v té předchozí prezentaci.
jakmile něco není, je tímhle způsobem netransparentní a potom vlastně to vlastně kazí to tu pověst nebo tu prestiž, vytváří to ty miskoncepce toho režimu Open Access, tak potom si může vlastně neinformovaná veřejnost myslet, že to publikování je prostě jenom za zaplacení, že vlastně jenom zaplatím. A vlastně publikuje se mi jakýkoliv obsah, takže pak potom je otázka, nakolik může, pokud si myslí někdo takovou tu věc, tak nakolik může potom věřit vědeckým článkům, že opravdu jsou kvalitní a relevantní. V neposlední řadě je pak třeba samozřejmě říct, že nekvalitní predátorský časopis, vlastně jeden, stačí jeden časopis, aby zničil reputaci celému tomu vlastně vydavateli nebo jedna konference celému organizátory. A v případě těch zmíněných hijack journals nebo těch ukradených časopisů, to samozřejmě poškozuje toho ukradeného legitimního časopisu. Tam je samozřejmě ta škoda vytvořená nebo ta způsobená škoda je samozřejmě víc než zjevná. Dobíháme do finiše a jak jsem říkala, tak na závěr vám představí metodickou podporu, kterou v této problematice nabízí Centrum pro podporu Open Science. Na webu openscienceuni.cz, což je, vypadá takto, tady screenshot na levé straně, toto je snímek našeho webu, na kterém v sekci Open Access máme celou jednu kapitolu věnující se predátorskému publikování. A je tam vlastně rozepsáno do větší podrobnosti jak časopisy, tak konference. Zároveň tam jsou odkazy na nástroje a na literaturu, ze které jsem tedy čerpala i při tvorbě této prezentace. A v online kurzu, který doprovází toto školení, najdete také nějaké ještě doplňující informace, existují nějaké další formy predátorství, o kterých jsem tedy dneska nemluvila, nicméně jistě důrazně doporučuji podívat se na ty odkazy, ty nástroje, ale některou tu literaturu, kterou jsem zmínila, protože myslím, že vám to ještě více pomůže se v této problematice zorientovat. A zároveň tedy jsme v centru připravili nějaké metodické materiály, převážně to jsou takzvané fact sheety, což jsou takové dvoustránkové manuály, kde máte vlastně krok za krokem, jak se vyhnout predátorovi a jak v tu chvíli postupovat. Ten fact sheet vypadá takto, je to ten obrázek na pravé straně tady toho slajdu. Už jsem již zmínila jednou a vzhledem k tomu, že se jedná o moji takovou agendu, tak to možná zmíním dneska ještě jednou, když bude příležitost. V rámci centra spolupracujeme s takzvanou sítí fakultních koordinátorů Open Access, což znamená, že každá fakulta, každá součást víceméně má vlastního takového kontaktního člověka, který se věnuje právě tématu Open Access. My prosíme nebo vyzýváme autory na fakultách, aby se obraceli na své fakultní koordinátory. Tato síť vznikla z toho jednoduchého vlastně uvědomění nebo přiznání, že na instituci této velikosti není možné dělat centrální podporu v této oblasti vzhledem k tomu, jak jsou fakulty rozličné co do oborů, co do oborových specifik a tak dále. Proto máme tady tu síť a vlastně každý ten koordinátor by měl být obeznámen nejlépe s časopisy a s nástroji pro tu danou oblast té dané fakulty. Protože nám je jasné, že samozřejmě autoři z lékařské fakulty budou mít pravděpodobně trošku jiné potřeby a dotazy, než třeba autoři z teologických fakult a tak dále. Proto bychom vás rádi vyzývali, aby v případě, že budete mít třeba dotazy, co se týkají predátorského publikování a tak dále, abyste se obraceli na ty koordinátory. Na stránkách Centra pro podporu Open Science máte kontakty na ty jednotlivé osoby. A ve chvíli, kdy ten koordinátor si nebude vědět rady, tak se stejně bude obracet na nás, takže ono to pak k nám samozřejmě propadne a vlastně žádný dotaz by neměl zůstat nezodpovězený nebo nevyřešený. Tady ten snímek ve spodu, tady slajdu jsem si jen dovolila
vám ukázat, jelikož setkáváme se dost často s tím, že fakultní koordinátoři nejsou úplně známí na fakultách, že autoři o nich nevědí, že existují, a my se tedy snažíme celkem výrazně zvyšovat povědomí o existenci této pracovní pozice, a toto je zrovna vlastně výstřižek z aktualit na hlavní stránce Univerzity Karlovy, sunny.cz, kde jsme v aktualitách představovali právě fakultní koordinátory Open Access a s čím vám můžou pomoci. Čili nejenom s prověřováním predátorských časopisů, ale i v dalších otázkách z oblasti Open Access.